je to dlouhodobý proces. Úplně základ je prostě doladit design a představu. Prostě tygři chtěli, aby to byla pecka. Ve finále i to lepení je v podstatě pro hodně lidí nebo pro několik lidí nějaký 3-4 dny práce ve spolupráci i s lakírníky, protože tam, kde jsou třeba mřížky nebo pevné části, tak je lepší to mít nalakovaný. No a předtím v podstatě týden tisku, laminace, kontrola dát a pak v podstatě nátisky se dělaly, aby opravdu prostě každý detail se odladil, rozlišení fotky a tak dále, barevnost, takže jako skutečně si myslím, že se jako tomu hodně lidí pověnovalo. Když jako sleduju ostatní autobusy, co jezdí, tak si myslím, jako, že opravdu je krásný. Je krásný. Ta modrá je, jak je tam, jsou tam víc druhů, ty modrý, tak to vypadá fakt dobře. Je škoda, že jsme dostali teda až teď ke konci sezóny. Myslím si, že by nás hezky vzdobil na těch cestách, které jsme podnikli a líbí se mi, je super. Jsme rádi, že konečně budou lidi vědět, že jsme přijeli my a ne nějaký zájezd, takže doufám, že se to promítne ve všem. Mladá generace, tak Doufám, že tam vydrží na tom autobusu nějakou chvíli aspoň. Myslím, že tam dostanou nějaký zápisný za to určitě do šatny.